Charlie. Charlie bit me. That's left is a window to my soul. Come and get it. Vítám z dalšího videa. A chci si zase zahrát tuhle super mapu. Když si na to sednete a začnete to ničit, tak to dělá takovýhle věc. Protože je to red sand. Je to červený písek. A když dáte tak vám to ukáže navigační systém. A my jsme asi tady. Nebo nevím, kde jsme. Ale je to jakoby koně, protože to tady je kůň. Vám to klidně ukážu, ale musím nejdřív dát open to run game mode 3 navigation system. Podle mě tady i víc. A pokud by vás zajímaly komandy, tak ty jsou úplně tamhle dole. Jsou úplně tamhle dole. Tady jsou komandy. Podle mě je tady víc zvířat, nějakých neviditelných, ale... Nebo možná ne, nebo já nevím. Dobrý. Tohle je dispenser, kdyby vás to zajímalo. Dobře. Question book máme. Tak. Pumpkin máme taky. To je pumpkin, víte. Jsou armor standy. Za hlavou. Jo, teď máme najít tu kartičku. Kde je? Kde je ta kartička? Já nemám tu kartičku. Jak to, že to můžu otevřít? Protože mám asi Easy LC. A já nevím, co je Easy LC. Asi, že to bude Easy. Asi hodně. Getting cold. Tak to jsem nepochopil, tak jestli ho vemu tady ten zeplink. Květináček jsem zase dám. A nechám ho vyrůst. Třeba někde tady. Jsou debilní. Jsem dostal bone meal a 2 seplik. Getting thirsty. Sakra. A ještě něco by možná mělo být v tom. Joganka. A fluid extract. A s tím nic dělat zatím nemůžu. A žerám se stejka. Rebel, vole. Steak.
Teďka to tady budeme těšit strašně dlouho. Kvůli mým debilním bugám se to takhle debilně těší. Jsou nějaký bugy. No. Musí nám vypadnout 9 zeplynů. Tady necháme. Třeba jich z toho hodně vypadne. Pardon. Něco šimralo v nose. Tak doufám, že vám to nebude vadit. Jo, takže sand je dust. Jo, Minecraft sand. Minecraft iron block. Minecraft leaves. Minecraft dropper, jo. No tak je to drop. Button. Chest. To je end portal frame, jo. V tom případě je Ender Eye. No to teď řešit nebudem, je to prostě něco, co si potom vykraftíme z tohle. Je Ender Eye. To je Ender Eye. Zjistil jsem, že na Quicksandu roste lemongrass. Ale ještě jsem ho neviděl nikdy. To tady je. Jenom díra s pavučinama. Jinak nic. Zajímavé. Tady to je. To je hlava. Kosti. Musíme ten strom zkosit. A s takovýhle mám bugama, to je strašný.
Já jsem se teda moc na začátky na Kashiho nedíval, takže já skoro vůbec nic nevím, kde co je. Jenom když jsem to jednou hrál a nenatáčel se. To je normálně hustý dál. No, tak jsem tady našel, že je tamhle domeček. A kaktusy. Ty si pak vemu. Sakra, ne, můj šíp. Tak to mám říkat. Tady najdeme zdroj jídla. Zároveň hlínu. Lag. Dobrý. To malinko laguje. Chci se vzít už rovnou sebou. A praskněte dveře. A chci si vzít tady toho chlápka. Chci si vzít redstone, už protože se bude hodit. A chci si napustit vodu z barelu. Dík. A barel chci zkosit. Nebo ne. Nevzal jsem si ještě kaktus. Nebo vzal? Ne. Nevzal. Tamhle je, tam jsou nějaký stupínky. Co to tady ten vývojář postavil? To je úplně hustý, jak se kejve ta pěst. Ha. Jo, tak parkour, jo. Tak ten má rád každý, no. Parkour k čestce. A zlato, sůl a kameny. Super. Teď nevím, jestli jsem to řekl ironicky nebo neironicky. Super. Tak já nevím. Máme si jablíčko. Stínom už opadá. 2. Si udělám motiku. Samplingy. Musíme jich získat víc. 2 jabliš. Musíme získat 10 saplingů, což bude obtížné. Zase. Tak, tady vykopeme. Tak. Dělej. Dobrý. Ne. Dobrý. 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 Sem dáme dveře, protože je to písek. Samozřejmě by spadnul. Tak. A je to. Máme to. Jo, já jsem ještě si chtěl něco vykraftit.
Wooden hole. Tak. A ty komandy mě vážně nudný těžit, zkoumat. Jsem se díval na ty komandy a mě strašně zajímá, jak udělali, že se to jmenuje Redstone Rifle. A prostě mi to nainstaluje Resource Pack a hned jak zapnu tu mapu. To vážně zvláštní. Už se těším. Těším se, až budu mít nějak víc surovin. Že to teď zatím to strašný. Nemám nic. Prd mám. Prosím. Ještě 2 saplingy, teda 3. To by mohlo padnout. Sapling. A poslední. Poslední byl zlej a nepadl mě. Zlej. Byl. Tak. Natáčím docela dlouho. Tak možná bych to mohl ukončit. Chce to 2 saplingy. Což by mohlo padnout. Prosím. Dejme 2 saplingy. Stačí 2 saplingy. Dejme 2 saplingy. Sapling. Ještě jeden. To zvládneš. To zvládneš, strome. Ti věřím. Vážně věřím. To dáš. Tohle listí musí být ukrytej. A on nebyl. On nebyl. Ach jo. Je to zase 2 saplingy. Tě zabiju. Dejme sapling. Dejme sapling. Punktučňák teď dělá blbý, takže má zákaz kompu.
Takže teď nebudou hodně vycházet videa s ním. Jako, možná nějaký čas vyjde, ale on dělá strašný blbiny. Takže mu pak zakazuje máma být na komu. Děláte srandu. Tak. Stejně, myslím, že už vás to vážně nebavilo. Tak si uděláme skvašenou. Jsme tam položili to oko. Takže si jdeme si tam nabrat kyblíkem. Getting thirsty. A co s waterem? Barely. Aha. Super. To vím, jak se kraftí. To jsem rád. Mrsk. Děláme si jich víc. Tak. Mrsk, mrsk, mrsk. Mrsk. Barels. Jo, bone kruk. Jo, bone kruk. Minecraft string. Dostal jsem 2 stringy. Jo. Tak to potřebuju pavouky. Abych. Nebo že by ne. Že by tady u toho bylo dost pavučin. A možná bude. Už jenom 3 pavučiny. Ještě nějaká pavučina tady musí být. Není, jo. Není. Ne, tamhle. Co to tamhle je? Quicksand. Na tom roste lemongrass. Tamhle vypadá, jako kdyby něco bylo. Škoda, že nemám Optifine. Ten by se mi teď hodil. Třeba bone meal. Tady to na bone mealovat. Bych měl co jíst. Jestli to někoho z vás nenapadlo, no tak jsem vám třeba aspoň pomohl, že jste zjistili. Poisonous. Aha, to jde jenom sníst, to nejde zasadit. Ale prozatím máme tohle. Syrový brambory. Co jsem to chtěl? Jo. Položíme si někam Volkinovou hlavu. Třeba se Volkinová hlava. Nebo tam, nevím, možná tam ještě se bude něco hodit. Dáme jí sem Volkinovou hlavu. Tak.
A teď jsme měli jaký quest? Jo, už vím. Jsem si vzpomněl. Cobweb, teda Silk Mesh. Nepojevil. Co jsem za to dostal? Tak, tohle bude asi hodně nudný, takže já si udělám střih. Takže už zase natáčím a jdeme přesýpat. Ne, to chci. Vidíte, Iron Dust jsme z toho dostali. A něco si dáme do truhly. Pití si tam tady musíme nechat. To je hodně důležitý. Nějak pár redstone. Tak, jídlo taky potřebujeme. Už nám začíná noc, takže tady budou obludy. Teda příšery, no. A potřebuji malý stony, abych si mohl udělat pec. Taky se kraftí cobblestone. A já jich potřebuji samozřejmě 8, což je super. A oni z toho nikdy nepadají. Takže asi taky udělám střih, až budu mít těch 8, no, takže střih. Takže už zase natáčím a my si jdeme vyrobit pec. Pets. Quest playing with fire. S. Fire. Tak, co tady máme dál? Forging steel. Aha, no super. Takže teď si budeme dělat to. Jak se to jmenuje? Jenom. Představte si, že budeme dělat ocel. Což je docela hodně těžká vyrobit. Potřebujete na to tenhle or, který taky padá málo kdy, a ještě iron. A potřebujete na to 3. Což je hodně hardish. Iron dust. Give me iron dust. Já chci iron dust. Dostal jsem zinek, ale já chci železo. Já chci iron dust. Krásnou rozinku mám už víc než toho ironu. Konečně iron. Charcoal a dáme tam iron. Co? Jsem to chtěl. Jo, chtěl jsem ironový prášek.
redstone, meal, kamínky, sůl. To padá hodně věcí. Máme tam zinek. Ne, asi uděláme ne, prostě steel, ocel a ukončím to. Ještě 2 irony a jeden ten. A to, a bude to. A je to taky hustý. Ale ono se to tam položíte a ono to dává set block. A tohle je clay. Stained clay. Ubarvený. To nějak dává set block. Zinek. Máme zinek. Za chvíli to využije další kolo. A já udělám střih. Takže už zase natáčím. Vyrobíme si tady steel. Ano. A to by bylo pro tenhle díl všechno. Jenom si ještě vykraftím nůžky, protože to už jsem to hrál. Takže doufám, že se vám video líbilo a čau!